Ve městě se teď budují zóny 30 se zákazem parkování dodávek. Na sídlišti Povel při vjezdu ze Švajcerovy ulice značky jsou, ale bez této úpravy. Chybí značky pro zónu 30 v ulici Jeremiášové. Nejhorší situace je při vjezdu z Velkomoravské ulice do ulice Finská a Kapitána Jaroše. Pane primátore, můžete nám pomoci, aby sídliště Povel bylo řádně vyznačeno zónou 30 se zákazem stání dodávek? Pane primátore, všechny kritické úseky, o kterých mluvil pán Honza, jsme si prošli a značky zóna 30 jsme ve všech úsecích našli. Ale co jsme nenašli, je opravdu zákaz parkování dodávek. Ano, já jsem to také kontroloval. Značky jsou umístěny. Je možné, že v době, kdy tady tazatel procházel, se zrovna instalovali a na některé z těch navazujících příjezdových komunikací ještě chyběly. Co se týká parkování dodávek, tak my nejdříve vyhodnotíme, jak se osvědčila tato novinka v Neředině. A počítáme s tím, že bychom ji zaváděli postupně v jarních měsících i tady na Povlu a na těch navazujících sídlištích. Já bych jenom ještě připomněl, že nejenom zóna 30 vzniká nově v Olomouci v těch hustě obydlených zástavbách, ale po dohodě dopravních inženýrů a policie také vznikají další dopravní úpravy. Zejména zavádíme daleko častěji přednost zprava, a také vznikají nové jednosměrné ulice, které pomáhají ke sklidnění dopravy, ale také zároveň částečně řeší možnost stání na komunikacích při zachování zákonného průjezdného profilu. Takže prosím všechny řidiče v Olomouci, aby byli dbalí, protože ta dopravní situace se bude v následujících měsících a letech ještě upravovat. A než si na to zvykneme, musíme dávat pozor. Pane primátore, jsem docela spokojená občanka města Olomouce. Jistě by se dalo mnohé zlepšovat, ale když se kolem sebe podívám, vidím hodně pozitivních změn. Opravená ulice 8. května, stavba tratě na Nové Sady, snaha o více zeleně ve městě. To si zaslouží poděkování. Věřím, že se vám podaří i dořešit východní obchvat, který by odvedl těžká auta z této části města. Zazněl docela jeden pozitivní podnět naší divačky, paní Evy. A tak věřím, pane primátore, že budete mít pro ní nějakou pozitivní odpověď i k východní tangentě města. Já děkuji za ty milá slova a to poděkování samozřejmě nepatří primátorovi, ale celému týmu a úředníkům, ale hlavně občanům, protože spousta těch pozitivních změn se v těch posledních letech děje právě na základě jejich podnětu, jejich aktivního zapojení v dění ve městě. Co se týká východní tangenty, tam máme harmonogram, který mi včera potvrzoval osobně ředitel Olomouckého ředitelství silnic a dálnic. Oni počítají s tím, že v letošním roce se dokončí tzv. Posuzování vlivu této stavby na životní prostředí, kde by se měly také vychytat ty komplikace, které v minulosti nastaly, ať už to byly náhradní zdroje pro Olmu nebo přemostění na Svatý Kopeček, budou se také řešit různé varianty. V roce 2023 by mohlo být teoreticky vydáno územní rozhodnutí, v roce 2025 stavební povolení a pokud by všechno šlo podle toho harmonogramu, tak v roce 2026 by se mohlo stavět a v roce 2028 otevírat. Já jsem samozřejmě byť životní optimista, vždy realistou, v těchto stavbách může se něco zkomplikovat, ale ta stavba je na dobré cestě, protože dokonce v lepších termínech jsou ještě ty další navazující úseky směrem na Štemberk, kde nebyly takové komplikace, jako jsme zažili tady s východním obchvatem. A věřím, že minimálně do těch 6-7 let se východní tangenty konečně dočkáme, stejně jako si oddychneme, ať už tady ve Chválkovicích, v Hodolanech a v dalších částech Olomouce. Paní Evo, tak doufám, že nejenom vás potěšil pan primátor svojí odpovědí, co se týká východního obchvatu. A to je z dnešního pořadu všechno. My se na vás budeme těšit příště a do té doby nám můžete zasílat své další nové podněty.